Konverze dvou chátrajících budov bývalého baťovského areálu se už pomalu začíná rýsovat. Koncem týdne se ve 14. a 15. budově konal další z návštěvních dnů, na který byli pozváni nejen novináři. Unikátní soubor baťovské architektury se už na podzim promění v sídlo Muzea jihovýchodní Moravy, Krajské galerie výtvarného umění i v nové sídlo Krajské knihovny Františka Bartoše. I když stavebníky pozdrželi tuhé mrazy, které po 14 dní panovaly, vše by se mělo stihnout ve stanovených termínech. Teď vlastně betonujeme třetí nadzemní strop, kde jsou ty největší zesilovací práce v objektu 14. Jsme tak zhruba v půl cestou betonáží a pokračujeme v schodišťových věžích, kde jsou instalační šachty. Vybourali jsme střešní konstrukce, máme zesílený dvě podlaží, to uvidíte, jsou tam krásné betonové stropy, betonové sloupy, ale ty finální práce zatím neprobíhají, ty teprve se rozbíhají, začínáme dělat příčky, začínáme vyzdívat sloupky, to si myslím ještě, že chvilku potrvá. Už na podzim by mělo dojít alespoň k částečnému zprovoznění budov. S novými prostory získají tři instituce, které se do objektu mají stěhovat mnohem více prostoru, a to ve velmi unikátním prostředí. Konverze 14. a 15. budovy by se tak měla stát architektonickým skvostem krajského města. Význam budov podtrhl také fakt, že do jejich suterénních prostor bylo zazděno poselství příštím generacím, stejně tak, jak jsme tomu zvyklí ze sakrálních objektů. Já bych si přál, aby v rámci tohoto poselství ti, kteří objeví tento poklad, dalo by se tak říct, tuto truhli, tuhle schránku, tak aby to nebylo díky živelné události, aby to nebylo díky válce nebo v důsledku války, ale aby to bylo u příští rekonstrukce, která nastane, dejme tomu, za 50 let, a to poselství by mělo směřovat právě do míru a spokojeného života, ve kterém žije současná generace, byť by si to mnohdy ani nechtěla připustit. Poselství bylo uloženo do speciální vzduchotěsné schránky. Samotného uložení se ujal náměstek hejtmana Libor Lukáš. Knihovna, galerie i muzeum se už pomaličku připravují na stěhování. Na podzim bude hotová budova číslo 14, kde najde azyl galerie a muzeum. O rok později bude dokončena 15. budova, kde se přestěhuje knihovna. Projekt Baťova institutu by měl spolknout 900 milionů korun. Půl miliardy přitom čerpá kraj z regionálního operačního programu. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова